Úspěch v podobě dvou nominací zaznamenal na 6. ročníku Mental Power Prague Film Festivalu film o Rudáčkovi ze Strakonic. S domovem Petra Mačkovho natočil strakonický filmař Zdeněk Junek. Jednu z nominací se navíc podařilo proměnit na hlavní cenu. Pražské divadlo Palác hostilo letošní mezinárodní festival filmů s mentálně postiženými herci. Dvoudenní soutěžní klání, které se konalo na přelomu května a června, vyvrcholilo gala večerem zahájeným slavnostním nástupem po červeném koberci. Moderátorem slavnostního vyhlašování vítězů byl herec Vojta Kotek. Kromě hlavní ceny a ceny poroty se postupně předaly ceny v 8 oscarových kategoriích a vždy tomu předcházelo odpromítání ukázek ze 3 nominovaných filmů. Domov Petra Mačkov dosáhl se svou filmovou pohádkou o Rudáčkovi ze Strakonic na nominaci ve 2 kategoriích – výprava a vedlejší ženská role. Nakonec byla jedna z nominací proměněna a Jana Ratajová si za roli mlynářky odnesla hlavní cenu. Myslím, že to je ta zpráva ale pro tenhle večer, protože ani tady, ani nahoře není malých rolí. Cenu za vedlejší ženskou roli získává Jana Ratajová a Rudáčkovi ze Strakonic. Jana Ratajová! Jana Ratajová! Velká gratulace! Jana Ratajová! Ráda vás vítám, jsem ráda, že jsem tady poprvé. Jak jsem hrála tu mlynářskou mámu, tak jsem měla z toho trému strach, že se mi klepaly celé tělo. A taky jsem měla z toho zimnici, že to neudělá. A pak jsem si říkala, jak mám ty moje hodní vychovatelky, Štěpánka Tutnerů, Pavlínka Vacholková a zástupce máme na radnici Lenku Krocingerovou. A děkujeme Zdenkovi Kamarantovi a ještě jednomu Kamarantovi, že s námi všechno točili Ašem, Vaškovi, Čiškovi a všem holkám, co jsou tady s námi. Formát festivalu je jedinečný a svou účastí ho i letos podpořila hvězdně obsazená porota. Předseda Michal Horáček, patronka festivalu Tatiana Wilhelmová, dále třeba Tereza Voříšková nebo Vojtěch Dyk. Festival byl ukázkou toho, jak se dá postiženým zpříjemnit život a dopřát jim celoživotní zážitek a chvilky opravdové slávy. No, já měla tušení a trému, jsem si říkala, buď to bude nebo ne, a pak jsem říkala, ke konci asi to vyhrajeme. Tak určitě to bylo veselý a všichni jsme přijeli nabitý energií a zase s chutí do další práce. Klienti jsou nadšení pro tu práci, dělají to rádi a to je důležitý, to je asi to nejhlavnější ze všeho. Atmosféra připomínala strakonické hudební festivaly Salve Vita, Salve Charitas v době největší slávy. Pod dokumenty z nich je podepsán právě strakonický filmař Zdeněk Junek, který film o Rudáčkovi natáčel a režíroval. Mě překvapilo, jak byli všichni hrozně trpěliví, přestože jsme třeba natáčeli letní scény a bylo 2 stupně nad nulou, tak jim to nevadilo. Taková ta zima v těch Oslovicích a pořád se opakovaly scény, protože někdy byly problémy samozřejmě s výslovností, ale jinak herci perfektní a snažili se zahrát přesně to, co bylo potřeba. Jani, já bych se tě zeptala tady na pana režiséra, byl hodnej nebo přísný, jaký byl, prozraď nám všechno. Byl moc hodnej, šikovnej i ten druhý kamarád, když jsme měli trému, ale byli oba šikovné a super. No, natáčení mám zážitky, jak mě učil to modlení, pak mě učila Pavlínka s tou Štěpánkou Tutnerů ty slova, potom se mi líbilo, jak jsem byla zamračená. Ze zákulisí natáčení ještě můžeme prozradit, že trvalo 5 dní a odehrávalo se v Hoslovickém mlýně v Mačkově, v černé kuchyni Strakonického hradu a exteriérech. Výroba včetně kopií si vyžádala 30-tisícové náklady, přitom vítězný film Symfonie i film Svět je krásný, který získal cenu poroty, měly rozpočty v řádu 100 tisíců. Vítězný film Symfonie Sdružení Handever se skládal ze 4 částí a každou z nich vytvořil jiný režisér. Ačkoliv film o Rudáčkovi druhou nominaci ve výpravě neproměnil, byl i tak hodnocen velmi vysoko a byl pozván na další festivaly. Tady ty filmy jsou jiný v tom, že vlastně ty filmy vznikají pro ten festival. Ty jsou totiž tak specifický, že přestože se snažíme udělat film jako pohádku, tak samozřejmě se to nedá dát do běžné produkce, aby lidi naopak třeba si z toho nedělali legraci. Ale
toho, jaká tam byla atmosféra, jak ty lidi to prožívají, prostě ty přítomní jako herci, jako tvůrci, jako vlastně učitelé nebo pedagogové, tak ta byla úplně skvělá. Udělali z toho malýho Oscara českýho. Tento chudý dudáček se zamiloval do mlynářské dcery Kristýnky a Kristýnka jeho lásku opětovala. Jednoho dne si konečně dodal odvahy a šel požádat přísnou mlynářku o Kristýnčinu ruku. Dudášku, můj milý! Pomaz pánbu, matičko. Už několikrát jsem ti říkala, pus Kristýnku z hlavy, táhni od mých dveří. Dodátku, ty do světa. Tam budeš mít štěstí. Pomaz pánbu, tazinko. Dejš to pánbu, cizinče. Jak pěkně hraješ, co tě přivádí do naší země. Jdu do světa, vydělat peníze, kudy mám jít? Tady za kopcem je Tureské království. A tak dudák celý rozradostněný vyrazil směrem, který mu stařenka poradila. Doufal, že ho zde čeká velké bohatství, ale netušil, že princezna Giméda je zlá, pyšná a vypočítavá.